Ale ty jsi mě ani nevšiml, protože kocour v botách se smrti vysmívá, že? Ale teď se nesměješ. Bracho! Ty nejsi lovec odměn, ty jsi Smrt. A jdu si pro tebe, kocoure v botách. Ale já ještě žiju. Hele, kočky moc nemusím. Koncept 9 životů mi totiž přijde absurdní. A ty jsi nevážil ani jedno, takže nám to můžu oběma ulehčit a vzít ti ten poslední hned. To je podvod! Ani mu.